jako první bych vám rád představil naši milou novou zaměstnankyni Anu. Slečna Anna je za vodou. Protože má maturitu a tu nikdo z vás nemá. A večer spolu jdeme na kafe. Dobrý den, nejdeme a jmenuji se Anna Souměrná. Jakže? Souměrná! Budete se dnes Anice věnovat a ukážete jí, jak to tady chodí. A jak plníte? Já mám, pánové, úlovek měsíce a je to... František Dobrota, rodák z blízké vesnice. Měl hodně dětí a jednu starou babičku. Teda má. A ta má krásný dům. Ty vole, ty kluku. Bába. Co má to za pár a přesto zkoušíš to dál. To žeru. Nějaký úspěch? Stačí poslední podpis a... Ale jak se to blíží, tak atmosféra houstne. A už tě je prokoukla? Rychle to s ní podepiš a... Nečekej úsměv od ženy, který si všechno vzal. Chlapi. Každý ráno budu si vyčítat, jak to bylo zbabělé. Kecám. Nebudu. Myslím, že je čas na pravidelný týdenní telefonát někomu z rodiny. S navídkou. Eniky, Beniky, Kliky, Schod, Oškubot, rodinu, není podvod. Slávek, zkus třeba strejdu, ten podepíše. Všechno, co si budeš přát, a ještě k tomu rád. Strejdu ne, on je trochu mimo, je. Dysgrafik a dyslektik. Ty vole, ale to je přesně to, co potřebujem, že jo, šéf? Kluci, já radši zavolám mámě. Ta pojistka, co jsem jí vyřizoval, už brzo končí. Ahoj, mami. Jako proč? Jako volám. Co? Co? No, protože přece. Jsi moje máma, moje máma, kterou já mám nádherně rád. No opravdu, kvůli tomuhle volám hlavně. No a co ta pojistka? To brzo končí. Mami? Co to je? Kola s rumem, díky tomu tady přežíváme. Vlastně je to taková voda. Co mám drží nad vodou? Chcem se s tím napít. Co se tu kurva děje? Kolu, pijeme kolu, není to... Rozhodně nic jinýho, šéfe. Ty mě taky neser, mám schůzku. Tady nic nevyvádějte. Tady se. To bylo těsný, ale ta kola už. Ve mně navždy zůstává. No, tak to by si mu asi snad stačilo. Málem jsi mi pozracala košile. No tak bys došel domů. Hele, ale mám tady něco lepšího. Vím, co je dobrý, vím, co je špatný. A tohle je dobrý. Jsem nafrněná, nafrněná a hysterická. Dobrý den, pane Hurský, co pak vás nám přivádí? Tak si budem tykat, ne? Já jsem... Hurikán! Kluk jako ty! Výborně, hurikáne. Já... Jsem anděl, co tě dostal na povel, ale mám-li tě vzít do nebe, chci z toho něco pro sebe. Co přesně pro tebe můžu udělat? No já jsem celkem pracovitý člověk, takže jsem si dost vydělal. V noci jsem žestný přes den úspěšnej manažer, uzavírám smlouvy, kontrakty do hody. A tak bych rád investoval. Můj bude váš dům. Špatně tě slyším, cože? Ale nic, nic. Tak, hurikán. Ano, co tady děláš? Co tady dělá moje sejka, víte, že je vdaná? Co tady dělá ten kašpar s rozeplutýma kalhotama?
To je totiž... Tady jsou amatéři, vidíte, úplně všichni. Ruku mi dej. Jdem domů.